Kopfhörer. Die Kopfhörer. No, aspoň mám poločas napsaný první. No. Come on!
To už po druhé zadrbám. To byl jen dva pátka. Judo! Zádres zadržel. Ale říkám, že jak já jsem to, tak jsem koupil balón, spadl na mě. Ale mi to zůstalo. Já tam dal ruce dopředu, že se chránil. Dostanete dvě karty, tak už nehraje další? Červenou? Jo, ne, dupa. Jo.
Tak to jenom v tom zapase se počítá. Míša vyjde. Chvíľu hrál a potom začal chytať nová. Baník prikopnú píšky? Baník sa slyšia, že kopnú píšky chytať. Jako muže nebo celé? Nevím, ale si jsem to slyšel, tak říkali, že se bavili v robotě. Byl tam dostával vždycky na baní, teda jak moc. No. Jo, takže je baní kopu píšta, asi. Tam byli bazali sedáčky nové, tam asi tu snížili, že? Mhm. Teď se rozehráli, dobře, hráli baní, to jsem štěl. No jako poslední, jako hráli. Oni hráli dobře, ti malí, jestli tam byli, hráli, jsme to hráli. Stepí dřeva a ti dva černí hráli tak rovno. Víš, že jsem ti volala otvírak, no jako jak mám to máte. Klíčema. Jdeš potom proti tu autem? Stop!
No. No ale 16 minut už se hraje.